Dobré odpoledne, já pracuji na katedře demografie, tak já zde budu hovořit především o demografickém vývoji, ukážu nějaká data, zmíním se o nějakých souvislostech. Tím se to přepíná tu šipkou. Jirko, defunguje. Jak se to přepíná? Pardon. Už, teď už to bude fungovat. Nefunguje? Jo. A teď, tak dá se nějak odstranit? Já ji někam pošlu. Možná, když odjedete dál tím kurzorem semka třeba? Nebo žádný. Já se budu snažit mezi tím přetat. Dobrý, už ji někam tam. Takže jak víme, tak počet obyvatel země dosáhl nedávno 8 miliard, když jsem si udělal graf vývoje za dostupná data od roku minus 5 tisíc, tak jsem byl sám překvapen, jak dlouhou dobu ten růst byl velmi pozvolný a pak najednou začal růst. Dalo by se říct rychleji než exponenciálně, protože ty červené, ta čára to je počet obyvatel a ty červené body to je průměrný roční přírůstek. Kdyby ten přírůstek byl konstantní, tak by to byl běžný exponenciální růst. Pokud se roční přírůstek zvyšuje, tak ten růst je vlastně, řekl bych, pracovně exponenciál na druhou, podobně jako kdyby nám čím více máme peněz, tím více by nám zvyšovaly úroky, tak bychom byli samozřejmě bohatí. Takhle to vypadá s vývojem počtu. Vypadalo s vývojem počtu obyvatel, že vlastně až do nedávna bylo méně než 1 miliard obyvatel. Odhaduje se, že první miliardy bylo dosaženo někdy na počátku 19. století, pak to trvalo více než 100 let. Někdo říká 27, někdo 30, kdy na Zemi žili 2 miliardy obyvatel a pak je vidět, že ten nárůst o miliardu přicházel ve druhé polovině 20. století zhruba každých 13-14 let. Nicméně je vidět, že ten exponenciální růst se přešel v lineární, že vlastně je to ještě dobrá zpráva, že to nerostlo rychleji, že to rostlo jenom lineárně a prognozy předpokládají, že ten rok 22 by měl být vlastně posledním rokem, kdy došlo ke zvýšení o miliardu za 12 let. Další bez nich by měl být dosažen podle prognoz v roce 37, 10. miliardy v roce 58 a pak ta prognóza, střední varianta, kterou považuji za nejpravděpodobnější, předpokládá, že už by mělo dojít ke zpomalení a následně k poklesu počtu obyvatel. Na Zemi tady je ještě vývoj za posledních 200 let. Je vidět, že ten relativní nárůst, ty červené tečky vrcholil někdy po roce 1960, v první polovině 60. let, kdy byl roční nárůst obyvatelstva více než 2%, to by znamenalo, že kdyby to tak šlo dál, že každých 35 let by se počet obyvatel zdvojnásobil, naštěstí se to začalo zpomalovat. Samozřejmě, že zpomalení relativního růstu neznamená hned zastavení růstu absolutního, je tam pochopitelně určité zpoždění. A vývoj je, jako vývoj v řadě jiných oblastí, tak i demografický vývoj je velmi nerovnoměrný na jednotlivých kontinentech. Vidíme, že ze začátku to bylo dost podobné, že v 60. letech byla kromě Evropy dosti vysoká míra růstu v řadě kontinentů, pak to začalo poměrně rychle klesat v Latinské Americe i v Ázii. Samozřejmě Severní Amerika také měla menší míru růstu, zatímco v Africe ten růst vrcholil až na začátku 80. let a klesal jen velmi pomalu, proto taky se předpokládá, že zatímco v Ázii by měl počet obyvatel začít klesat už po roce 2050, tak v Africe by měl růst, i když stále pomaleji do konce tohoto století a počet obyvatel Afriky by se měl přiblížit ke 4 miliardám, tedy téměř počtu obyvatel Ázie. Bude se měnit podíl obyvatel jednotlivých kontinentů. Tady jsou data z roku 2020, ale tolik se to samozřejmě nezměnilo. Zatímco v roce 50 bylo Asiatů 55%, Afričanů 9%, tak podíl Afričanů měl zrůst na 17%, či skoro na dvojnásobek. V současné době
Naopak podíl Evropanů by se snížil na, nebo se snížil na polovinu od roku 50 do současnosti. Což je možno považovat za dobrou zprávu, že už se stabilizoval absolutní přírůstek obyvatel, že ročně kolem roku 90 přibývalo ročně 90 milionů lidí na světě, pak ještě jedna vlna přišla kolem roku 2010 a teď už to vypadá, že ten roční přírůstek se pohybuje jenom pod 80 miliony. Tam ten propad je zřejmě, nemám to potvrzené, ale očekával bych, že je to způsobeno pandemií covidu, protože se podle prognózy předpokládá, že ten přírůstek absolutní zase vzroste na tu předchozí úroveň, ale bude pokračovat pokles a někdy po roce 2080 by měl počet obyvatel země dosáhnout maxima a pak už by měl počet obyvatel klesat, jak jsem říkal, tak v Asii už ten absolutní přírůstek obyvatel klesal od roku 90. Afrika by měla ještě, více by měl ještě akcelerovat do roku 2050 a i potom by měl obyvatel Afriky přibývat, ale ten roční přírůstek absolutní by byl každý rok stále menší. Předpokládá se, že po roce 2050 by mělo začít ubývat obyvatel Asie i Latinské Ameriky. Obyvatel Evropy, myslím, ubývá už od současné doby. Nebo zhruba od roku 2020 a to je včetně migrace. To znamená, že ani migrace do Evropy nezabraňuje mírnému úbytku obyvatelstva podle prognóz. Důležitou charakteristikou, pokud chceme a měli bychom být humánní, je samozřejmě omezovat plodnost. Tady jsou údaje o úhrnné plodnosti, což je vlastně údaj, kolik dětí by měla žena, pokud by každý rok byla porodnost taková, nebo po dobu celého jejího života byla porodnost taková, jako v tom roce, ze kterého pocházejí data. Vidíme, že v Africe v 50., 60., 70. letech i v na začátku 80. byla porodnost tak vysoká, že by, pokud by to tak bylo trvalé, tak by každá žena měla v průměru více než 6 dětí. Vidíme, že by takové vysoké hodnoty dosahovala i Latinská Amerika, i Asie. A došlo tam od 60. let k velkému poklesu až na ty hodnoty, blízké hodnoty, což je ta hodnota pro udržitelnou reprodukci. Takže to je zřejmě určitá naděje, že když se to podařilo v jiných, z toho možná vychází ta prognoza, když se to podařilo v jiných zemích, takže se to podaří Africe, protože zatím ten vývoj demografický vypadá tak, že ve všech zemích je podobný, akorát s určitým zpožděním. Ty, řekněme, morbidní naděje, že v Africe je velká úmrtnost, takže se to vykompenzuje, tak je vidět, že nefungují. Tady jsem si odhadl podíl dětí jedné ženy, nebo počet dětí jedné ženy, které by se dožily 5 let věku, tak samozřejmě v té Africe by to nebylo 7, ale bylo by to, byly by to 4 a časem 5, tak jak se snižovala dětská úmrtnost, v těch asijských zemích to bylo podobné. A když jsem si počítal počet dětí na jednu ženu, které by se dožily dospělosti, tak i tak bylo, by to byly ty vysoké hodnoty a v Africe by se to zvyšovalo, to znamená, že tam úmrtnost klesala rychleji než porodnost na rozdíl od jiných zemí. Tady jenom ukázka, jak to vypadalo v roce 2015 a 2020, že v těch afrických zemích ten vývoj není rovnoměrný, že průměrná úhrnná plodnost byla něco přes 4 děti, přičemž v Nigeru se pohybovala kolem 7 a v Libii, v Maroku se pohybovala už na těch hodnotách blízkých Evropě jenom něco přes 2 v Alžíru, v západní Sahaře, ale i v jižní Africe, v těch zemích ekonomicky vyspělejší. Ta prognoza dalšího vývoje, kterou jsem tady promítal, počítá s tím, že i v Africe dojde k poklesu plodnosti a proto se zastaví růst počet. Obyvatel opírají se o to, že na 40 let je to možné, takovýto pokles, že k tomu došlo v Asii, že k tomu došlo i v Latinské Americe. A předpokládá se samozřejmě i zvyšování průměrné délky života, zhruba o 11 let v Africe, protože tam je
délka života kratší, jak se předpokládá větší nárůst, předpokládá se i stabilizace a postupné snižování migrace. Takhle by měla vypadat na konci století hodnost, že v afrických zemích měla by se vyrovnat a pohybovat okolo dvou dětí na jednu ženu někde i pod touto hodnotou. Takhle by mělo vypadat složení obyvatel v roce 2100 podle prognózy, to je ještě starší prognóza, kde se předpokládalo, že bude přes 11 miliard a novější prognóza předpokládá jenom 10,6. Dokonce jsem četl článek, že by ten pokles obyvatelstva mohl být ještě rychlejší na základě některých indikátorů. Předpokládá se, že v Indii by žilo více lidí než v Číně, protože tam ta porodnost je o něco vyšší. Takhle by vypadaly ty země s největším počtem obyvatel. Samozřejmě kromě většinou to jsou země z globálního jihu, kromě Ruska, Spojených států, Turecka, Japonska. Vidíme, že je tam řada afrických zemí, latinskoamerických. Čína redukovala svoji porodnost poměrně drastickou politikou jednoho dítěte. Statistiky ukazují, že docházelo k selektivní potratovosti, že od zavedení této politiky najednou se v Číně rodilo výrazně víc chlapců, než kolik odpovídá tomu biologickému poměru, kde má být 106 až 107 chlapců na jedno děvče, tak v Číně to vzrostlo až na 116, 117. Podobné fenomény jsou prý zaznamenány v Kazachstánu od té doby, co je možno si nechat udělat ten těhotenský test a zjistit pohlaví, tak se ukazuje, že najednou se rodí se chlapců. Samozřejmě důkazy pro to nejsou, že dochází k selektivní potratovosti, ale statistiky naznačují, že je to pravděpodobné. Co se týče vývoje, řekněme, celkového, tak stále vidím určitý paradox, že zatímco v oblasti demografického vývoje se věci shodují na tom, že je třeba, aby ten růst klesal, aby došlo, řekněme, dokonce k poklesu obyvatelstva, tak v oblasti ekonomie stále slyšíme, že je třeba, aby ekonomika dále rostla, a když dojde ke snížení o třeba jednu desetinu procentního bodu, tak už se to interpretuje jako varovná zpráva, že došlo k poklesu růstu HDP a uvádějí se ty relativní údaje, nikoliv ty absolutní, o kolik procent rostl, nebo o kolik procentních bodů rostl méně. Domnívám se, že tedy kromě zastavení populačního růstu je velkou výzvou i nějaké to omezení nebo zastavení růstu spotřeby, protože podle některých informací spotřeba roste rychleji než populace a současně ale zmírnění těch sociálních rozdílů. Takže zatímco to zastavení populačního růstu je určitá výzva pro země globálního jihu, především Afriky, tak to snížení ekonomického růstu a současně zajištění sociálního směru je výzva pro země globálního severu. Každá vyspělá země by neměla propást ten okamžik, kdy už je třeba se převést pozornost od dalšího růstu k efektivnějšímu rozdělování a využívání produkce. A jestliže tvrdíme, že ty země globálního severu jsou vyspělejší, tak myslím, že by měly to přijímání a reakcí na ty výzvy jíst příkladem. Tady uvádím nějaké zdroje, které jsem čerpal především statistiky OSN a na závěr tady parafráz jednoho orientálního moudra, že pokud se zaměříme na nemateriální hodnoty, tak to může mít i tu výhodu, že se budeme možná snáze dělit s ostatními, protože nebudeme mít pocit, že o něco přicházíme. Mluví o těch materiálních, kde můžeme mít pocit, že schudneme, pokud se rozdělíme s jinými. Takže